Dobrý večer. Někdyž organizátoři poprosili, abych hovořila o smrti a umírání, tak jsem si říkala, a je sakra pro pána krále, hodí se to do tohoto sálu. A potom jsem si říkala, já si myslím, že v tomto sálu budou všichni lidé, kteří chtějí být úspěšní. A co to vlastně je ten super speciál úspěch? Je to asi pochopit život a pochopit smrt. Problém a řekla bych možná průser, pardon, je to, že téměř všichni lidé umírají naprosto nepřipraveni na smrt a žijí naprosto nepřipraveni na život. Asi všichni, nebo možná většina z vás, znáte, co odpověděl Dalaj Lama, když se ho zeptali, co je divné na lidech. A on řekl, no, divní jsou sami lidé. A proč? Je to proto, že obětují nejprve své zdraví, aby vydělali spoustu peněz, poté naopak, když o zdraví přijdou, obětují zpátky peníze, které vydělali, a potom se obávají tak velmi budoucnosti, že nežijí přítomnosti. A vlastně žijí tak, jako by se jich vůbec přítomnost a smrt netýkala. A pak si dovolí zemřít a vlastně vůbec nežili. Je to hrozně divné. Já si myslím, že kdybych se zeptala kohokoliv z vás v tomto sále, kteří byste věděli, že vám zbývá jenom třeba den, dva života, co byste dělali? Asi byste mi všichni řekli, že byste přehodnotili své jednání, že byste určitě dodělali to, co jste nestihli udělat, že byste možná dopověděli spousta věcí, které jste nestihli říci možná lidem, kteří jsou blízcí. Jedna legenda říká, že jedna žena byla ještě mladá, přišla o dítě. To dítě jí zemřelo. A ona byla tak nešťastná, že přišla k Budhovi a říkala mu, prosím tě, Budho, možná mu netykala, já nevím. Prosím tě, Budho, oživ mě dítě. A on jí řekl, já tě oživím, není problém, ale jdi a hledej popel z ohniště v rodině, kde ještě nikdo nezemřel. To je blbý úkol. V každé rodině někdo zemřel, a tak se to té ženě vůbec nepovedlo. Ona dva roky bloudila, hledala a nenašla. Ale vrátila se zpátky, to její dítě nebylo oživené a ona přišla zpátky s poznáním o životě a smrti. Smrt není strašák, je to jenom přechod. Přechod od někud někam. Měla jsem kamarádku, která žila na Ceyloně, z Ceylonu, a ta měla úplně skvělou babičku. A ta babička byla právě z těch, která byla moudrá, která věděla, co se životem a dokonce i ze smrti. A za ní chodilo spousta lidí se radit a ona měla moudré rady. A potom přišel vrchol jejího života a ona se odstěhovala někam na kraj vesnice, kde byly hory, rozdala všechen majetek a tam žila v chatrči. I tam za ní chodili lidi a ona jim ještě pořád radila. Ale pak přišel ten den a pro ní to vůbec nebyl problém. Prostě si lehla a odešla, odložila tělo. Je to naprosto nepředstavitelné pro nás možná, ale stalo se to. Nebyla jsem toho svědky, ale říkala mi to kamarádka, která byla velmi dobrá. Já pocházím z prostředí, kde se ze smrti naprosto naprosto normálně počítalo. Už jako malá jsem se setkala se smrtí a umíráním a pak jsem se s ní potkávala dále jako adolescent i jako dospělý. Dospělá, abych byla genderově vyvážená. A když mi bylo 7 let, tak umíral dědeček. Říkám to ze svých vlastních zkušeností a proto, když řeknete malému dítěti, aby pohladil nemocného nebo umírajícího člověka, udělá to naprosto přirozeně. Prostě k němu přijde, pohladí ho, nemá žádný stres, nemá žádný problém. A taky jsem v této situaci neměla problém já. Ten problém se potom nabalí vnějšími programy a my přijmeme spousta programů a přijmeme spousta strachů. V těch 7 letech se o mého dědečka starala rodina ve dne v noci. Ve dne v noci u dědečka někdo byl a já jsem vnímala, že už ty lidé byli velmi unavení. A tak jsem mi jednoho dne řekla, tak dobře, s dědečkem budu tentokrát já. A ku podivu mě u dědečka nechali. Dědeček byl v agonii a já jsem si u něho sedla, chytla jsem ho za ruku a
naprosto přirozeně, podvědomě jsem začala dýchat jako on a začala jsem vnímat jeho proces. Byla jsem vedle, nerušila jsem ho a věděla jsem, že to je všechno naprosto v pořádku. Pak se Jirček probudil, já jsem mu držela pořád jeho ruku a on mi ji stisknul. Potom za nějaký okamžik se usmál a odešel, zemřel. Já chci říct, že to je naprosto přirozené, pokud se nekladou nepřirozené podmínky. Ale naše společnost bohužel vytěsňuje smrt někam na vedlejší kolej. Jak to většinou je, když nám nemocní, nebo spíš umírající, který to tuší, že zemře, většinou to ti umírající tuší. Když nám řekne, hele, já za týden už tady nebudu, prostě už za týden budu mrtvý. A co většina, 99% lidí udělá, řekne, ale prosím tě, to je pěkný nesmysl, je to blbost, to vůbec není pravda, my si spolu ještě na jaře, je zima, my si spolu ještě na jaře zatancujeme. A v té chvíli, co se děje, my chlácholíme sami sebe vlastně, my utěšujeme sami sebe a je to o našem strachu, o našich problémech. V té chvíli naprosto nevnímáme proces toho člověka, který nám vlastně naprosto věří a říká nám informaci. Buď se mnou, já to potřebuju, buď svědkem, pomoc mi, buď tichý, když tě budu potřebovat, buď vedle mě, buď se mnou, když tě potřebovat nebudu, odejdi. Je to o vnímání. Co je nejhorší při provázení umírajících? To je to, že my projevíme naše strachy, naše emoce a to samozřejmě umírání umírajícího ruší. Pamatuju si na chyby, které jsem dělala já sama taky. Když mi umírala maminka v pozdějším věku, tedy v mém pozdějším věku, v jejím poměrně mladém věku, já jsem byla na ní velmi navázaná a začala jsem plakat. No a co mi řekla maminka, ona byla velmi silná, řekla mi, pokud budeš smutná, já tě tady nechci. A dodala mě obrovskou sílu. Naše společnost, jak už jsem vlastně říkala, vytěsňuje umírání a smrt někam do institucí, někam do zdravotnických nemocnic, někam, kde se o nemocné a umírající starají lékaři. Ale co dělají lékaři? Lékaři dělají to, že se snaží udržet za každou cenu život. Někdy je to nad únosnou mez a je to na hadičkách. A vlastně posledním, který je brán v potaz, je paradoxně ten člověk, který umírá. Když dělala jedna organizace výzkum v naší republice, jak by chtěli lidé umírat, tak 9 z 10, taková ta čísla, jak se říká, mi se to hrozně líbí, ale je to tak, 9 z 10 lidí chtělo umřít doma. A jak je to ve skutečnosti, je to přesně naopak. 9 z 10 lidí umírá právě v institucích, ve zdravotnických zařízeních. Takže je to přesně naopak. Ve společnostech ještě dneska, v Ázii například, nebo v některých afrických zemích, je to umírání naprosto jiné. Je to umírání o tom, že ten člověk umírá v kruhu rodiny nebo kmene, klanu a jsou tam lidi, kteří mu rozumí, kteří ho znají. A navíc jsou tam ještě rituály, které provází toho člověka při umírání a smrti. A on prochází jednotlivými stádii a umírá vědomě s nějakým průvodcem. A to u nás bohužel není. Jeden známý mi říkal docela podstatné věci, co by měl umírající slyšet. Nikdy jsem to předtím neslyšela a vlastně jsem se postupně dozvídala, co je potřeba. On říkal, každý umírající by měl při svém umírání slyšet 5 vět. A to je, odpouštím ti, odpusť mě, děkuju, prosím, měl jsem tě rád a mám tě rád a propouštím tě. To jsou věty, které pomáhají vyčistit to pole, které je mezi námi a pomáhají tomu člověku, aby v pohodě umřel. Jedna australská pečovatelka, která pečovala o nemocné a umírající dlouhou dobu, tak se nemocných na nemocniční posteli ptala, jaké máte výčitky na smrtelné posteli, co je vaším problémem, co byste ještě chtěli vyřešit. Samozřejmě už je to pozdě, ale co byste chtěli, kdybyste mohli. A ačkoliv to bylo velké množství lidí z různých prostředí, tak odpovědi se paradoxně shodovaly. Bylo to, mrzí mě, že jsem nežil nebo nežila svůj život, ale žila jsem život někoho jiného.
Mrzí mě, že jsem se věnovala nebo věnoval tolik práci a nežil jsem. Mrzí mě, že jsem se nevěnoval více času setkání a životu s blízkými lidmi. Mrzí mě, že jsem nedokázala sdělit své pocity a přání. A poslední, mrzí mě, že jsem si nedovolil nebo nedovolila být šťastná. Při umírání většina lidí myslí, že umírání je takové čekání na smrt, ale umírání je konečný proces, naprosto aktivní, kdy ten člověk si řeší velmi podstatné věci. A většina lidí, když doprovází umírající, aspoň z mé zkušenosti, je na tom tak, že ruší svými pocity strachu a prožívá vlastně svůj proces, místo toho, aby nechala volně proudit proces toho člověka. Většina lidí se neuvědomuje to, že i v agonii lidé slyší. A tak často nad nemocným nebo umírajícím člověkem lidé říkají své strachy, říkají, jak je na tom špatně a tak dále a tak dále. Ale ono je všechno jinak. Já si pamatuju na další doprovázení jednoho člověka, který mě byl blízký a byl to strýc, kterýho jsem měla vlastně jako otce. A když umíral, tak jsem u něj byla velmi dlouho a často. A jednou se probudil z agonie a řekl mi, hele, měl vize. Vrátil se a řekl, ale ono je všechno jinak. On to byl ortodoxní katolík a já jsem byla naprosto překvapená, že řekl, víš, všechny problémy, peklo i nebe, máme v sobě a za nás je nevyřeší ani kněz, ani nikdo jiný, ani kostel. Musíme to udělat my sami. Tak jsem byla velice překvapená, že tohle to mi říká člověk, který před 14 dny chodil pravidelně do kostela, choval se úplně jinak. Všechno je jinak. Co se týče života a smrti, je to otázka naprostého pochopení nebo nepochopení. Většina lidí zase, kdybych se zeptala tady v sále, chcete umřít v pohodě? Nebo chcete mít problémy při umírání? Já si myslím, že byste mi odpověděli, jsi blázen, samozřejmě, já chci umřít v pohodě. Ano, myslíte si, že umřeme v pohodě, když celou dobu nebo většinu času jsou naše myšlenky zaneřáděný programem strachu ze smrti, programem strachu z různých problémů, emocí, lpění a tak dále. Možná lékem na to je pracovat ještě v životě na tom, aby se naše myšlenky a myšlení sklidnilo. A pak možná budeme v pohodě umírat. Možná se pak nestaneme otroky, vymaníme se z toho otroctví a budeme v pohodě. Takže to bych nám všem přála. Díky.